Na louce pod Lávkou v Lobečku obdivovali příchozí hasičskou techniku. Vystavené vozy hasičského záchranného sboru Kralupy i dobrovolných hasičů lákali muže všeho věku k zevrubné prohlídce. Vysokozdvižná plošina zdvihala dobrovolníky do výšky 75 metrů, odkud měli pěkný rozhled. Zajímavostí byla ukázka slaňování. Dva hasiči se spustili z lávky na člun na řece. Dvě lodě vozily zájemce od loděnice Klubu vodních sportů v Lobečku do přístaviště Marína v Nelahoze vsi a zpět. Vyhlídkové plavby tu byly k dispozici po celý den. Kromě toho se příchozí mohli povozit v gumových člunech a na raftech. Děti spíš dali přednost labutím a kolotočům.